Tak chtěla bych vám teda ukázat ten balíček z Ganelie. První, co vám ukážu, tak je tahle ponožková příze, která se mi strašně líbila tou barevností. A chtěla bych si udělat ponožky, jenomže jsem potom až si jako říkala zpětně doprčit, já jsem si asi měla koupit jako dvě, ne? Takže mělo by to udělat takový zajímavý vzorky, protože třeba jsem tam jenom takhle jako ta černá. To se mi vždycky strašně líbilo. No, takže mám tady, je to teda zase obdrob, tu značku mám prostě fakt ráda. A tohle je ta barva, jo, 923. Že uvidím, já třeba mám jako polobotky a furt bojuju s tím, že nevím, jestli jsou mi větší, nebo jsou akorát. Jsou to martensky a já vám je třeba jednou ukážu a vy, co máte martensky, tak mi můžete říct, jestli mi jako na té noze plandají. Ale já třeba, když jako jdu, tak jsou mi malinko volnější, jako takhle, ale přijdu mi akorát. Ale pak, když si sednu, tak mně přijde, že tu špičku toho palce mám jako docela daleko od toho začátku. No a proč jsem teda tady tu objednávku dělala, tak je přízek, na kterou teď sahám a je fakt příjemná. Strašně se mě líbila tou strukturou, protože to vypadá prostě zase úplně jinak. Je teda tenčí, než jsem si myslela, ale nevidíš, tak to udělám na dvojito. A jedna se teda osky, týčí čísla, je to 19. Takže tohle je první barva. Tohle, myslím, byla, no, já jsem chtěla říct pudrová, ale ne, to není pudrová. Já teď nevím, já se teďka nejsem jistá. Ale tohle je tedy 18. Když se podíváte vedle. Já třeba jako osobně mám radši ty barvy, které nejsou úplně jednolitý. A tady tahle je taková jednolitější. Jo, ale furt je krásná. Potom moje oblíbená barva. Jo. Potom moje oblíbená barva, kterou snad mám od Drops, jako ve všech těch přízích, co jsem si jako kdy koupila, tak vždycky tam je tady tahle. Tady je to teda 0,7. Jo, takže další. A zase, to má takovou nejednolitou barvu, je to krása. Já si říká tady, když tak pije pití, tak doufám, že vás to úplně neruší. Ale tohle je teda barva, kvůli které se všechno objednávalo, protože je to na objednávku a ta je teda fakt krásná. Protože má takový ty světlý vlákínka v sobě. A je to tady sorbet, myslím višňový, jo. Se to jmenuje desítka. Je to dobrota. Esterka pije kaprisona, dala mě taky napít. Ano, je to dobrota. No a poslední barva, protože to tak vždycky u mě nesmí chybět, je šedá. Tohle myslím tmavě šedá. Teď se nejsem jistá, ale je to taky takový, jako, že to není jednolitý. A 0,4. Jo, teďka naučila jsem se fakt kupovat od každé jako dvě kulvíčka. Buď abych právě mohla to pléct jako dvě vlákna v sobě, nebo dvě vlákna, ježišmarja, dvě příze v sobě. A nebo právě, když bych dělala něco většího, tak ať je tady tohle stejný. Dobrý už? Ať je stejný tady tohle, což vlastně je číslo výroby. Když se potom dělá nová, nebo je nová výroba té samé barvy, tak ona je jako třeba skoro podobná, jakože to není nikdy úplně to samý, že vždycky ten odstín je malinko jiný. Takže z Ganelie to bylo všechno, když tak složení přízí vám dám k tomu, co jako budu vyprávět. A pak tady mám balíček, co jsem si koupila v galanterce, kam jsem vlezla kvůli nějakým věcem, samozřejmě, že jsem si koupila něco navíc. Což je tady tahle příze, kterou jsem nikdy neviděla. Je to obří klubko, má to kolem, to je snad 500 metrů, jo, 550 metrů. A je to teda merino a akryl, což tady to složení snad nemám, jakože doma. Je to příjemný na dotek, i když toto je teda příjemnější o dost, ale tam je, že jo, navíc ještě něco. Já teďka nechci si splést, ale myslím alpaka merino polyamid, co je? Příjemný na dotek. Jsi taky příjemný na dotek? Ale koupila jsem za mě jako fakt úžasnou kombinaci, což je šedá, tady tahle, já nevím, jak bys nazval, Míšo, tady tohle barvu? Ježiši. Fialová. Fialová, tak to určitě ne. A tady je taková jako curry.
dýňovo, nevím co. Ale je taky strašně pěkná, no. Jako, já, mě to zaujalo, hlavně jako ta cena, 79 korun za to klubíčko 550 metrů. A ta kombinace tady těhle tří, že to je hezký. Jo. No, a že tam měli takovou zajímavou modrou a ta by se mě k tomu taky hodila, tak si říkám, že třeba v nějaký blbej den bych si mohla dělat radost. Ale jo. Proč jsem tam šla, jo. Že jo, Esti, jo. Počkej, vydrž to. OK. To bude. OK. Jsou zipy na projekty, co teďka mám. Dneska jste mohli vidět čas. A jsou to jako, že to jsem tam vzala. Takový jako všechno neutrální. Něco neutrální barvy, ale jinak takový pastelový. A takový jarní, jo. A tady to velkou, počkej, Esterko. Tady to velkou mám na kabelku, co si dělám sobě. No ale co jsem potřebovala, tak je, tak jsou tady ty jezdci. Protože já mám metráž těch zipů, ale nemám jezdce. Nebo takhle, já si myslím, že někde máme, ale absolutně nemůžu najít. Takže tady mám bílý jezdce. Protože mám toto bílý. Takže doufám, že to do toho dokážu nějak zakomponovat, co chci. Ale jinak tady z toho jsem jako fakt překvapená. Musím se podívat na stránky, jak se to lidi chválí, na složení, co z toho třeba dělají a tak. Ale já to třeba vidím taky jako na nějaký přehoz, jenom tak jako přes sebe. Jo, hlavně potřebuji poradit prostě, jak to dělat, protože mi se třeba tady tenhle fakt líbí, ale ty rukávy mě teda iritujou, jo. Štve mě, že prostě jsem to nějak vymyslela a rovnou jsem to jako splácela. I když jsem viděla, že to prostě bude takový hodně asymetrický a jinačí. Myslela jsem si, že to bude příjemnější jako na ruce, ale třeba tady tenhle, to je jako dobrý, jo? Jo. Že jo, Esterko? Jo. Prostě jako dobrý, jo? Ale tento, ten mě fakt štve, jako jak se to zaobluje všelijak a nevím co. Takže cítím, že tenhle vlog bude teda chaotičtější než ty předtím, protože jsem teďka nějaký dny nenatáčela. Já jsem nechtěla, jako, aby to bylo furt stejný, jako práce, není mi dobře práce a tak. Takže teďka aspoň trošku nějaká změna. Mně přijde vždycky v těch jako, vlogích ukazuju, co jenom nakupuju, přitom já toho tolik jako nenakupuju, jo? No. Když toho tolik nenakupuju? Jo. No. No a Esterka teda ode mě vlastně dostala ještě novou čelenku. Tady tu čelenku. A tady je bordel na zemi. Venku strašně fouká, jo, proto takhle vypadám. Ale včera jsem si ve sprše nějakým pro atopiky sprchovým gelem. Já jsem si myslela, že to byla ta Bioderma. Tam je vyhovuje na to sprchování. A tak jsem si tím jako kdyby, já to vždycky říkám, že si vypinguju obličej, ale normálně mám jako svoji houbičku tam pověšenou, na to dám ten gel, hodně to napěním a takhle si ten obličej jako prostě vydrbu a všechny ty šupinky a takhle mi jdou pryč, pak se nakrémuju a pomáhá mi to. A to má takhle, viď? Hmm. No to má taky pověšený na vlasech tu kytku, viď? A kdo má kytku na vlasech? Ana má kytku. Aha, v Ledovém království a tři roky později, tak to se pak musím podívat. Nejsem úplně jistá, jestli jsem to viděla. Protože ty to tam nešišíš, víš? No, ale já se říká, Esterko, fascinovaná tím, jak nemám úplně ty flekatý oči, jak se mi to teďka zlepšilo, jak to mám hladký, že? Jinak dneska bychom chtěli streamovat s Marečkem. Snažím se domluvit teďka toho hosta, ale ono to bohužel není úplně jednoduchý, protože ty hostky, jsou to zatím ženy, co jsem oslovila a souhlasili, tak nemají bohužel tolik času. Takže uvidíme, jak to dopadne. Ale každopádně dneska budeme zastřívat s Marečkem, tak se pokusím konečně něco natočit z toho streamu. Ty jsi to všechno zapla? Ty zipy? Super. A potom bychom měli tento týden nějak natočit ten podcast, no. My jsme měli včera, jenomže já jsem bohužel změnila pracovní dobu na rychlo, teda ne mým přičiněním, a tak jsme museli odřeknout, to je teďka zase kvůli mě, no. Ale já jsem něco chtěla ještě říct, ale já musím ukázat ty nechty.
to je materiál. To je jak těžký. To je těžký, hlavně to nerozbij, prosím. OK, tady máš jeden od tebe. Tohle je super záběr. Tohle je pro mě? Jo. Tak děkuji, děkuji. Já jsem chtěla něco říct. Absolutně něco. Nevíš, jestli jako jsem chtěla říct? Já tady nevím, co jsem chtěla říct, ale... Vzpomněla jsem si, že jsem chtěla ještě i mluvit o tom, že jsem rozečetla teda tu knížku Scarlett, nebo... Ne, to není. To mě je strašně prapodivný, ale je to ta mrtvá kuchařka. A fakt mě to baví. Je to takový na odlehčení před tím spaním. Vždycky přečtu jednu, dvě kapitolky a už to budu mít přečtený za chvilku. A teďka asi budu mít společné čtení na znamenitou mrtvolu. Tak doufám, že opravdu se to uskuteční, jako ne, že z mé strany, ale z těch, co se přihlásili, protože já jsem dala anketu, ale to, že závazná jsem říkala až jako potom, tak ještě musím oslovit ty holčiny. Jo, a dneska jsem, to není ta furt, co jsem chtěla říct, ale dneska jsem odeslala přes ten Zbox konečně balíčky poslední, co byla soutěž. Já se tímto holkám strašně omlouvám, nevím, jestli se na to budou dívat, jestli na mě nezanevřeli už úplně. Ale já jsem prostě to měla takový náročnější, ty dva měsíce, kdo chodil na streamy, tak ví. A no, ale jsou už prostě odeslány a ještě jsem tam udělala nějaký krpy, ale jak říkám, dalo se to opravit. Já jsem úplně nadšená z těch přízí a já bych tak strašně chtěla jako dělat ty čepice a takový jako větší projekty, ale ještě mě, že jako to pletení tak neovládám a chci to umět. Jo, já jsem netrpělivá, ale jako s háčkováním jsem taky se musela naučit. Ale háčkování jsem se taky jako musela víc naučit sama, prostě. Hlavně bych i víc chtěla zase zapojit trošičku tu kreativitu do výrobku jako pro lidi, jako víc něco zase nabízet. Teďka jsem furt tak nějak dělala něco pro nás, že? Esterce, ještě musím dodělat plyšáčka, toho hajánka. No já už ho dodělám. No ten... Ten původní, že? Ten dopadl, chudák. No má díry v sobě, já se na to nemůžu vůbec dívat, protože jak z něho leze ta výplň, tak se mi se úplně zvedá žaludek. Ne. Tebe ne? To je dobře. Já tady na tohle mám... Já mám nějakou fobii tady z těchhle dír, z čeho něco vylízá. Prostě dír... z kterých něco vylízá. Tak. Jinak já jsem teďka, nevím, mě úplně napadají taky random věci. Třeba to, že jsem si nekoupila žádnou šťávu domů nebo nějaký trochu slazený pití. Já teďka úplně jako nevyhledávám si ceny, protože bublinky mě nedělají dobře. A tyjo, teďka po dlouhé době mě jdou vidět barva očí. Jako jaký mám barva očí, který hezký světlo. Esterko, cože tobě chutnají ty bublinky, chtěla jsi říct? Jo. Mě taky dřív hodně chutnaly, no. Teď jako na to nemám ani chuť. Ale já mám ráda vodu, jako no. Samotnou. Ty taky? Jo. Jo. Ale na ten žaludek mě prostě dělá líp, jako kdyby ochucená voda, jako sladká. Teďka se budeme objednávat na alergologii kvůli atopickému ekzému i rýmě, že? Protože Esterka možná bude mít prostě ty problémy fakt co já, protože i tu rýmu má furt takovou... nějakou. A včera jsme byli na ORL, kde teda se podíval pan doktor i na mě. Sestřička ta byla ultra příjemná. Z toho měla už plný zuby. A oba dva jsou, mě přijde jako těsně před důchodem, no. A ten pan doktor je takovej pohádkový pan doktor, že? Že je strašně hodnej. Mm-hmm. Minulé Esterce vyplachovalo uška. Au! Bolelo to, fakt. Ale zvládla jsi to, trochu splakala, no. Ale jenom u toho druhého, protože to jí bolelo. Já teda jsem se tam vetřela, i když teda jako mi to bylo značně nepříjemné, ale věděla jsem, že by to objednání bylo prostě strašně dlouho a ty uši jsem cítila, že jako to začínají být špatně. Tak říkám, buď pohotovost, nebo mě tam vezmou a tak se podíval. Já jsem tam už měla záznam, že jo, protože jsem v létě měla zánět bubínku, nebo prostě zánět středního ucha. A teďka mě říkala, že mám v cucrý bubínek a že Esterka taky a to jedno ucho, že je na tom nějak hůř, ale že je potřeba, aby se vylečila tady, aby to mohli pořádně nějak změřit. Počkej, to neřeknám, že to vypnu, jo?
Mluvím dlouho, co? Ježíš, 8 minut, pane bože. Chci jim ukázat, byla tady návštěva maminka a přirovnala mě celou knihovnu, jakože mi všechno utřela. Esterka furt mě do toho už skáče, protože už tady prostě kecám strašně dlouho, ale tady mám nějaký vyřezený knížky a chci vyřezovat spoustu knih. Konečně asi udělám video, nebo takhle. Jelikož mám teďka ty vlogy, tak bych toho mohla využít. A tohle natočit do vlogu. Slunce. Že jo? A budeme vyřezovat, Esterko, spoustu dětských knížek. Tak tohle stlumím, až to budu editovat. Takže to asi projdeme s Esterkou spolu. Samozřejmě některé knížky, a i když by chtěla vyřadit, tak vyřadíme. Že? Ale některé třeba už vím, že fakt jako nevím, že je. Mám nalakovaný nechty, no. Ty ne. Ači. Ty chceš, jo? Tak jo, jinak u nás se to dole teďka hýbe i co se týče stavby jako dole, ale to nechám asi na další vlog. Já jsem se furt narozhodla, jestli takový to budování toho baráčku, co jsme tady dodělávali od loňska do teďka, jestli to mám dát do samostatného videa, nebo to postupně začít dávat do toho vlogu, ale říkala jsem si, že tak, jak jsem tehdy začala ten vlog s tím, že jsem tam dala zpětně všechno, co jsem začala natáčet v nemocnici a tak, tak bych mohla udělat jeden díl, že prostě budu chtít mluvit o tom, jako co tady prostě teďka děláme a dám tam to, co jsem natočila loni. Což ale těch záběrů bude asi fakt hodně, no. Tenhle bys chtěla, jo. Tady tenhle je strašně jako hezký, ale on má velký... Mořská pana. Jako mořská pana vypadá. Počkejte. To se jmenuje 23 Party Time. Je to teda od Essence. Já prostě jako od Essence mám ráda výrb celkově. A mi se strašně líbí, že i jako ten toto mají třpitkatý. Každopádně je to hezký, ale musí se trochu navrstvit, aby těch třpitek tam bylo víc, protože ty třpitky jsou celkem velký a jsou tam i takový jako částečky perleťový a ono to na ten nehet se kolikrát nevleze. A Esterka, když ho chtěla, přemluvila mě, tak měla třeba jednu třpitku na jednom nechtíčku, že? Takže já nevím, jak na tom jste vy a lakování nechtu svým dětem, ale já jsem například jako strašně nechtěla, připadalo mě to divný. Jednou mě přemluvila, pak jsem viděla, že všechny děti už ve školce mají nalakovaný nechty, takový to jakože už ošoupaný, takže jednou za čas si to dovolím. No. Ale třeba spíš jsem nakloněná, aby to měli v létě, kdy do té školky a do školy se nechodí, ale tak co už. Ježiš, já úplně miluju, jakou jsem vybrala škálu těch barev. To je prostě geniální, jak je to na ten náhodou. Krása střína, to je prostě jaro. Co jsi myslí? Ukáž, co to je? Tohle. Karlova stanovka. Jo, to nám poslala kamarádka, teďka pohled a tady nějaký, no to nějaká zmrzlý kopeček, jaký jsi. Co? Chudáček kopeček. Tak jo. Jo, a to, já už vím, co jsem chtěla říct, já jsem se na to fakt vzpomněla. Jenom, že jste si všimli, já se snažím Esterku tolik nenatáčet jako takhle, protože nechci, aby to vydání bylo nějak založený, nebo... abych prostě ji natáčela, když by byla takový a třeba by se jí to pak nelíbilo, nevím. Teďka mě dělá ksichtíček a chce, abych ho natáčela, ale ona je prostě ještě dítěko. Ale jako jsem tam vidět jde, že jo, tak je prostě jako naší součástí, no. Víte jak. No, to mám přiblížený. Tak zatím. Chtěla jsem říct maličkosti, takový ty malý radosti, utváří o dost lepší den, zatím se jako stojím. Ten balant. Já jsem chtěla říct, že tohle pro mě není maličkost, to, co se stalo teď mentálně, jo. To je prostě obří věc. Protože tohle jsem hledala ve všech prodejnách světa. Nikdy to neměli. Jestli jste někdo viděl film Fresh, tak oni tam míjí potravinu. A mluví o tom, že by měla chutnat jako cukrová vata. A mně normálně přijde, že se to k nám jako dostalo. Já se potom budu muset podívat víc jako popis těchhle hroznů. Nebýt z Itálie teda. A oni jsou prostě jiný v tom, že jsou úplně tvrdý. Jo, čistíme. Jenom, že jsou teda velký, ale jsou prostě tvrdý, jo. Když je zmáčknete, tak se to jako nepropadá. A já všechny ty hrozny, které jako vypadaly i jako na pohled, že budou vony, nebyly oni.
ale teď, když jsem je viděla, tak jsem je poznala na první pohled, že jsou to oni, jo. A když si kousnete, má úplně jinou strukturu. Je to šťavnatý, je to trochu kyselý, sladivunký. Pane bože, a strašně dobrý. Bych normálně řekla, že to možná chutná i malinko jako jabko. Nemá to pecičky. A strašně lidi jeden čas jedli zmražený hrozny. Já jsem to nikdy neskoušela. A normálně dokážu si jako představit, že to vypadá takhle. Pane bože, takže jsem si dneska koupila nejlepší džus světa. Mango. A měli v Penny fakt si capresone. Esterka ho má moc ráda. Stálo 7 korun, mimochodem. Takže jsem jí vzala tady toho, to má nejoblíbenější. S drakem. Tak jsem vzala to si. Jinak těch hrozů jsem si vzala tolik. Já vím, že to během tak... No s ním to prostě. A tady tyhle vydrží dlouho, jo. Oni jak jsou tvrdý, tak prostě... Tak hned nehnil, já se fakt budu muset podívat na to, co to je zač, jako hrozný. Ale hlavně mě zajímalo, kolik to stálo, úplně se bojím. Tak za ty hrozny, za oboje dvoje, jsem dala 63 korun. Každopádně jsem fakt zrovna za to tak šťastná, teďka jdu rychle do práce, už nemusím. Já mám poslední dobou chuť na ryby, kyselý věci a takový všelijaký. Záležitosti jako okurky a tak. A dneska jsem si koupila, byla jsem, jak máte jako masno a tohle z toho, tak to mají zavináče. A že mi písal zavináče, že mi se to je jako velký, to ne. A vedle toho měli takový ty ryby, jako na kousíčky, když zavináč, a s cibulí. No já jsem si myslela, že to bude kyselý, no ale jako nebylo to jak zavináč, bylo to trošku jinak ochucený. Nebylo to jako špatný, ale já jsem to snědla, dobrý, a teď mě z toho špatně. Jako na poblinkání. Já se snažím jako rozjechat, dala jsem si pálivý bonbon, že by mě to mohlo jako pomoct. Dneska se staly dvě zajímavé věci, řeknu vám jednu kratší, byla jsem venku u auta, hezký svítilo sluníčko, tak jsem se tam vyhřívala o přestávce a jelo auto jako na křižovatce, kousek od tamhle jsem je parkovala. Sedí tam dva borečci a přijde mě, že ten jeden se mě jakože fotil, mávali na mě oba dva, připrzdili si. To bylo tak divný. Myslím si, že měla v ruce telefon a že mě fotil prostě. Ale nevím, bylo to rychlý, no, takže kdo ví. No a druhá záležitost je docela taková jako hodně rozvětvená. Přišel jsem kapán, chtěl jízdenku a mluvil o tom, že chce jít prostě do nějakého města, že tady v Hlinsku je to mrtvý pro něho, že potřebuje něco jakože záživnějšího. Tady jako v okolí to Alši je takový jako mrtvější, jo. Já když to porovnám s Jižní Moravou, tak ty města na Jižní Moravě jsou takový víc, jak bych to řekla, asi jo. Já tady to takový jako víc klidový. No a mluvil o tom, že maluje, říkám, vy malujete, a on, že jo. Že já jsem, víte, já jsem byla jeden čas jako zaslavený a dozvěděla jsem se o něm, že je můj 78, bezdomovec, no bezdomovce, ale jako vůbec nevypadal. Trošku jsem teda z něho cítila alkohol a on říkal, že byl v hospodě a že měl jako pivo a že si dává malý pivo a malý horma. A že tady jako tam jako vždycky třeba maluje, pak někam jako přejede a tak. A vždycky jako nějaký ty peníze už otří, tak jako, že se teda pravidelně každý den mije, všude možně. A že se vždycky snaží jako všude, jako se dá taky oholit, jako že vypadalo dobře. Že nějako nezapáchal nic. A byl takovej, že on jako mluvil a do toho se furt tak jako zajímavě smál a vykládal mě, že třeba včera, když spal vykřaví, takže přišel za ním takovej pan s talířem nad hlavou a rohatec. To je asi jako anděl a čert. A že mu jako říkal, že
že jako Honzo, neboj se, už to na tebe jako čekáme. Už to jako nebude dlouho trvat. Dětka, jako můžu vám říct, že celou dobu, co on tady jako se mnou mluvil, tak jsem měla slzy v očích, jo. Jak on to říkal. Že tam pro něho mají ale práci, že ale dostane malý křídílka, aby mu to nahoru nešlo úplně jako s nás, protože zlobil. No a pak, že ten rhatec mu říkal, že jo, a že ještě tam bude dělat nějakou propagandu, grafiku a nevím co, prostě jako, že malíř. Grafiku mi jsem to slovo nepoužil, ale něco takového prostě. No a ten rhatec mu říkal, že prostě, že to nic, že ať na to prdí, že v pekle to bude jako lepší. A taky mi říkal, co by to mělo za funkci. On, takže já se jako nemusím vůbec bát, protože jsem zajištěný, já už tam mám jako domluvenou práci. A on to jako říkal jako třeba i vtipný, ale to chvíli, jak on to říkal, a ještě jsme se dívali tak jako přímo do očí, tak prostě jako bylo líto, no, ale dostal se tak tomu, že jako, že kdyby mě jako načrtl, takže to trvá tak 7 minut, ale pak, že by tady jako domaloval, a že co kdyby mě jako domaloval, ne, a říkám, no a co jako to tady budete chtít, a on že, no jako, no, budu, chtěl bych něco, ono víte, ono to taky jako, nějaký ten materiál jako stojí, říkám, já tak jako rykne, on že 70 korun, a říkám, to já jsem tady, prostě zrovna neměla jako vůbec. Vyštrchala jsem někde nějakých 35 kaček a tady máme výpravčího vedle, tak jsem se zeptala, jestli by mě nepočilo 50 korun, že mu to pak příště přinesu. A dala jsem mu jako trošku, já jsem mu chtěla jako původně dát rovnou stovku, ale prostě neměla jsem tady peníze, no. Takže jako jsem dala, co jsem měla. A on byl i tak jako rád za to. Zrovna přišel jako právě před tou mojí přestávkou, takže si mě načrtl fakt jako hodně hrubě. A říkám, musíte mě udělat hubenější. A on, jo, to já vždycky maluju, lidi hezčí, já musím, aby se jako koupili. A že teda si skočí tady ještě naproti, že tady je hospodka, že se tam dá ještě jedno pivo a že mě teda namaluje. A že mi to potom donese. Tak ten obrázek, který já tady mám, a on tady teďka pustím jakože kousíček, protože mě napadlo, že bych mohla jako pustit nahrávání. Protože jsme si docela spolu hodně dlouho povídali a já jsem taková, že jako mě se excelent jako s těma lidma jako povídat nechce. Já na to měla štěstí, i vysvětavách, jako se mě tam kolegyně nasmála, že tady tyhle povídače jako přitahuju a právě jako takový spíš starší lidi se s mnou chcou jako povídat hodně. Ale já prostě jako neodbiju, no, nebo třeba jenom kývu, uspívám se, ale mě prostě vypraví, že ví, jako, že prostě nejsem taková, že bych na ně dělala ksichty nebo že by mě nezajímala. No takže to jsem jako tady nahrála jenom takovou pasáž, který jsem se tam fakt jako zasmála, to vám pustím. Já vám řeknu nejnovější vtipy, který znám. Dobře. Mám nejnovější tři. Tři? To zvládnu. Mhm. No, mám jeden nejprostější na světě. No ten jste mě už říkal. Jo, o malém chlapečkovi. Taky? No. Ty dva jste mě říkal, no tak ještě jeden. Kudy nechaš pekl? No, to neznám. Tak jo, tak utíkejte, to stihnete. Ať vám to pak neujede. Ale děkuju vám. Není zač. Jsi pomohla. Jo? Určitě. Tak to jsem ráda. Byl už úplně na nule. Co se měl? Já jsem vám chtěla dát víc, akorát já jsem si zrovna dneska nevzala vůbec peněženku. No. Na tu pohádku jsou na zlato. No jasně. Jak ten král měl tři dcery. Mm-hmm. Aha. Jednou si zavolal a ptal se jí, jako která má ráda. No. A ta slavina, ta nejstarší, říkala tatínku, já vás mám ráda jako zlato. Jako zlato. Já se zamyslel, říkal, zlato, ano, to, ano, ano, to mě máš hodně ráda. Vysínko, prosím, jak mě máš ráda? To prosím, mě říká, no tatínku, já vás mám ráda jako, to zlato už bylo prdeli. Já vás mám ráda jako stříbro a drahé kamení. No a král se zamyslel, že je stříbro, drahé kamení. Nakonec taky, ano, Martina, máš ráda. A Maruško, ty moje nejmilejší, nejmladší, jak tě máš ráda? A Maruška byla úplně prdeli, protože zlato nebylo, stříbro nebylo, kameny nebyly, nic nebylo. Tak přemýšlela a na to říká, tatínku, já vás mám ráda jako sůl. Král se zamyslel. Říká, jako co? Jako sůl. A ona říká, ano, jako sůl.
Jemu se to nelíbilo. Nakonec se naštval. Říkal jako cůl, jo. Naštval se a vyhodil Marušku z královského paláce. A říkal jí, aby šla. Aby šla. Nevěděl, co je dobrý. No, a tak ona šla. A šla. A šla. A se z ní stala šlapka. Dobře, tak to jste mi dal, tak to je nejlepší vtip tady. Ne, nejlepší je o malým chlapečkovi. No to bylo taky dobrý, ne? No říkal? Jo. A vy tu hospodu nestihnete? Proč? No, no protože se jí zdržujete se mnou. Vám to vadí? Ne, nevadí, já mám čas. No a ten obrázek teda, jsem tam, mám tam prostě jako jinečí tvar obličeje, ale myslím si, že kdybych to dala jako takhle, takže jsem si i jako podobná, ale jinak jako prostě mám tam ten obličej trošku jinak, no, jakože víc oválnej. Možná kdybych zhubla, tak tak jako vypadám. A říkala, já mám trochu šikný oči, že? A ono, no ty jsi mě úplně vyděsila. Říkám, ne, to byla jako... že jako jsem, že já říkám, to tam mám, myslím, taky nahraný, tak ho ještě pustím. A říkám, já jsem úplně Češka a on těžká. A říkám, to taky. To se jmenuje se Chinský Jan s někým i Chyský Jan. To se zpravil, oni říkali, že je na Facebooku. Povyprávěl mě pár nějakých historek. A zajímavý bylo, že jako já už jsem si třeba říkala, to je jmenuje se na obrázek, on určitě se mu ještě bude chtít povídat, povídali jsme se asi ještě půl hodiny, ale jako neměla jsem během toho pocit takový to, ježiš, tak už běž, jo, že to bylo strašně jako zajímavý a poslouchat, jo, že prostě žil v Německu docela dlouho, že tam se mu jako líbilo nejvíc a že už 30 let a tady vlastně co se rozvedlo, že se rozvedla, že to s ním šlo z kopce, nebo že to šlo všechno z kopce, takže vlastně žil na ulici, že má dvě děti, jedna bydlí u Srbska, jedna v Hamburku, myslím. A jako fakt strašně zajímavý člověk a neřekla bych, že spí jako venku, ale je tam mrzne, je tam zima, no. Tak to bylo takový zajímavý. A říká, no ale ty oči a ty brýle, to jsem vystihla, to bych řekla, jsem vystihla i tu pusu. Vlastně taky. Já tady mám rozdělený teda jako projekt vlastně o té přestávce, nebo po té přestávce tady byl celkem kryt, tak jsem chvíličku dělala, ale dodělávám tady kabelku, na kterou bude návod. Můžu tam dávat i zip, ten vlastně, co jsem vám ukazovala. Tak já jsem o té přestávce rychle se zešla tady do galantérky, která je ten kousek. A ještě jsem si dokoupila nějaký barevný zipy, protože jsem si koupila celkem takový pastelový a tady k tomu se úplně pastelová nehodí. Tak jsem si právě říkala, že tady ten fialový, to bude úplně super. A právě jsem to ohačkovala tak, aby to bylo takový jako... V podstatě to takhle zašitý, aby to bylo přes sebe přeložený, ale tady na té druhé straně to třeba ještě jako nemám, jo? To je tady úplně takový otevřený. Našiju tam ten zip. Původně jsem chtěla i dávat látku dovnitř, ale tím, že vlastně je to uhačkovaný fakt jako docela najemno, tak si myslím, že to jako nepotřebuje nějakou tu výplň. A líbí se mi i tady jako ty ozdůbky dole. No, to je takový. No. Tady to má takovou ozdobu. Takový vějířky, ale ty bych spíš chtěla, aby to bylo jako takhle. No teďka tady takovým tím tuniským stehem, ne stehem, tuniské háčkování, tak dělám takhle. Jo. A to bude ještě jedno tak dlouhý. Ano, to vypadá jako takhle, no. Až to budu úplně vidět. Korcelana kvalita, a tak pojď třeba, až to bude hotový, že? Ty kabelky bych chtěla i nabízet. Nebudou stát moc, protože jsou to takový, právě se mi líbí jako na léto, na dovolenou, že tam vezmu tak jako ten telefon,
třeba jako peníženka, já jsem hledala ty telefon, ne, a nemohla jsem ho najít, a tak ty mám služební. Jo, prostě, telefon, zrcátko, a jo, prostě taková jako obyčejná kabelka. A říkala jsem si, že jak pro děti, tak pro dospělí. Třeba kdyby někdo jako chtěl, tak mu tam tu látkovou výplň udělám. A to jsem si říkala, že když už by dělala látkovou výplň, tak tam udělám i vnitřní kapsičku. Mně to stejně nedá a udělám tu vnitřní výplň látkovou, protože ta kapsička mi tam docela láká udělat. Je třeba na klíči, že jo, aby se nevytratili nebo tak. No. Nebo nevytratili, jako tady. Tak klíčení tak malý, aby tudma prolezlo. Ale dělám verzi teda i jako jednobarevnou, potom budu dělat dvoubarevnou a tady tu barevnou možná budu mít ještě jednu. Ale mi se to strašně líbí, že to vypadá takový festiákový, takový boží. A na festiák mě to přijde právě úplně jako akorát, když si do toho dáte jenom ty potřebné věci a máte to kolem sebe. Jo, a tím, že vlastně tam bude ten zip, jo, koupila jsem fialový, každý je teda trošku jinější odstín. Taková meroňková, úžasná kaky, nebo spíš možná ten forest, jako lesní. Potom taková, hele, to miluju tady to, to má strašně rád i Martin. A potom paní říkala skořicová, bych řekla terakota, ona je to taky podobný. A to je moje oblíbená barva. Zimní. Takže to jsem tam dokoupila. Nit, protože tam budu našívat ten zip a tady vlastně bych řekla, že jsem se i trefila. Blbý světlo tady jenom, teďka nepůjde vidět, ale prostě řekla, že jsem se trefila, takže nit. A jak jsem tam minula byla, koupila jsem tam ty klubka. Zjistila jsem, že teda na internetu to stojí asi 58 korun, tady stála 79. Jako vidíte, jak je to klubičko velký. Boží, za tu cenu. Merino akryl. Já jsem teda jako říkala, kdyby, jak to bude fungovat merino a akryl. Ono je to jako tenký. Ale já úplně z toho vidím ty mega šály, které budu dělat na tom stroji pletacím. A mám tu kombinaci právě ještě té šedé, takové vínovo, co si a hořčicové. Tohle je taková džínová, zastřená modrá, šedomodrá možná spíš, do džínové. Je takový hezký mix a strašně to bude vypadat dobře. On potom ukáže všechny vedle sebe, úplně ideální kombinace. K nám dneska domů dorazí vzácná návštěva. Já jsem se po strašně dlouhé době namalovala, protože mám dneska tu pleť exam celá i dobrou. Ale jakože máme v plánu jít ven, takže mám chystanou čepici, tohle jsem si nechala, mojí, jo, co jsem dělala. Sirko, co říkáš na to, jak vypadám? Ukázala palec nahoru. Krásná jsem? Jsem krásná? Jo. Udělala jsem si zelenou linku, ano, to je moje čepice. Jako třeba tady ten exém mám trošku. Tak pokud ti to nebude vadit návštěvě, tak já točím. Každopádně jsem vám tady chtěla ukázat ten svetr, o kterým jsem mluvila, že jsem si předtím dělala. Svetr. Musím si ho pak znovu vyzkoušet a hlavně ho chci... Počkej, Esterko. A hlavně ho chci přejet tím, co vám teďka ukážu. To jsem vám fortečně ukázala. A tohle svetr, který už jsem nosila, ten toho už znáte. Tady jsem dodělala kabelku, kterou brzo uvidíte. Kterou brzo no. Uvidíte? Ano. Je tam dokonce i zip. Jo? Zip. No a tady na knížce, kterou Esterka má ráda, že? Hledáš tady různý věci v tom. A ještě tohle máme. Jo. No. To je ten zvlhčovač. Jak se jmenuje Esti? Napařovač. Napařovač. Ano, takhle je to složený, na sílu se to takhle jako kdyby zlomí, jo. Tady se oddělává tady ten dávkovač, jenom voda, se tam dává obyčejná z kohoutku. A odsaď vychází pára s tím, že to má jen dvě tlačítka.
na páru, když to chcete napařovat, že jo, a na zapnutí, aby se to nahřívalo. No, potom se to akorát prostě vypne, vypojí ty zásuvky, že? A to je celé. Jo, takhle jednoduše se to tam dá. Takhle jednoduše, čekat. Jo, takhle jednoduše se to složí. To je celý. A je na to takový pytlík. Takže třeba tím jsem včera napařila tady ten čtverec, aby se mě narovnal. Jo, protože tady to furt bylo takový trochu užší. A tady bylo širší, jo, takže se to hezky narovnalo. Z druhé strany ta vypadá takto. Poutko. A ten návod teda asi bude dřív než tady ten vlog na Hero Hero. Já to řeknu. Že Barče mě nechtěla zakouřit. Ne. Počkej. Já jí mám tady, pojď se. Ty jako přijdeš? No, jako přijdu. Tak a vedle mě, jo? A já se natáčím jako sebe. Já nevím, proč chodíš tak daleko. Jakože... Ne. Já jsem myslela, že natáčíš tímhle. Aha. Třeba jste ji už poznali. Myslím, jo. Už to natáčíš celou. Jo. Když se to vypíjí a začíš znovu. Ne, ne. To vystříhám, tady ty hluchý pasáže. Hluchý pasáže. Tak pojď. Já můžu... Já ji teda ukážu. Je to tady poličce, ale protože už tady byla, no, tak to tady zná prý, no. Jak si tady líbí, Veru, když už tady znáš? Je to tady krásný, prostě už tady chodíme asi 3,5 hodiny, krásný historický centrum jsem viděla. Měla jsem to, i s přednáškou, fakt teda, a kafe, teda nic moc bych chtěla říct. Je dobrý. Počkej, paní učitelka, že dobrý, mě teď, už mě tečou oči. Prej, Barča, ty se kvůli mě namalovala i zelenou linku. Ale krásně to má, ale to kdybyste viděli ten detail, to je takhle zelený, pod tím je to zlatý, teda fakt, no, víš, ale ani se. Ne, ale on hned mě fakt někdo na streamu říkal, jestli teda spolu něco jako natočíme zase. A já jsem vyslyšela vaše hlasy, protože na ty streamy samozřejmě chodím, akorát jsem tam tajně, že jo. Aha, ty jsi ten 17. člověk, co co tam vždycky neřek. Zůstane, už je vyplay stream a zůstane tam vyset ten jeden člověk. Tak a čeká, to jsem já, tak a to čeká, jsem já. A čeká. No takže my se půjdeme projít. To jsem jenom chtěla říct, že nemám jenom stereotypní dny, že se s někým vidím. A fouká, takže nepůjde taky do té prdele za ní někdo přijede, jako jo. To jsou prostě obětavý kamarádky. První otázka. Peti, já se musím zeptat, proč ty šla do těch českých Tak jako, kdo z vás by v 21. století, který mu je pod 30 let, 30 pod 30, kdo by šel dělat k vlaku? Mně bylo už 30. No dobře, ale není ti 80. Já jako, když se řekne... Mrada vlaky! Když se řekne, já teďka nechci nikoho, prosím vás, zahazovat, jo, ale když se řekne, že dělám u českých drah, tak si představím nějakého důchodce nebo někoho, kdo už prostě... Ale většina tam je, jako před důchodem, no. No ale protože ale to oni tak tam je, 40 let, to je taková struktura, je totiž mimochodem, já mám sekáč, jo, chtěla bych říct. Jo, tak se hrozně, tak dívej se, když by byla narovnaná, počkej, tak já tam nejsou. Baru. A tak to bys mohla vlastně do svýho sekáče vzít moje čepice. Já chci, počkej, já ti chci něco říct. Hej, to bude hrozný záběr, my se tady skáčeme jedna, druhá, no, říkáme. Ne, já ti chci říct, protože to s tím sekáč souvisí. Mm-hmm. Já mám sekáč a mám ho v nádražní budově. A proto to říkám, protože vím, že ty české dráhy je taková stará komunistická struktura, kde já, když si tam chci dát na zeď něco, musím se ptát 8 lidí, ještě přes koleno, katastrofa, tak se ti divím, že jsi do toho jako šla, když jsi mladý člověk, jako prosperující. Za mě dobrý, mě furt točí to oko, já teďka nemyslím na nic jinýho. Já to vezmu do ruky. Jo? Ještě s tím umíš, jo? Počkej, ale ne, neumíš.
Počkej, jo, já si spravím tu čepici. Jo, to je moje čepice, to jsem dělala já, ano, zbyla mě, tak jsem si řekla. Jo, to bylo, počkat to, řeknu. Já vám, počkat, ale to je hrozný záběr, já si tady musím odložit to kafe, který je mimochodem nic moc, jo. No, to jsem nechtěla říkat, aby to nevěděli, že teda máš úplně katastrofa podmínky tady technický, ale jsme šli do té kavárny a já říkám, šli jsme a já jsem neříkala nic. A Peťa. Jo, kdyby se chtěla zeptat, tak tu čepici zacítila. Mě to, jako, já jsem se chtěla zeptat samozřejmě, odkud má tak krásnou čepici. No, ale ona mi předběhla. Takže odkud máš, odkud, jo? Kde máš ten sykáč? Takže ta krásná čepice, no na nádraží, už jsem no, to říkala. Kde? To je rozhovor, takže bych to dala takhle. Je vidět ten jebák. No, zabíráš ho přímo, no. Jo? To je jebák, který mě vyrostl v pondělí a tráví se mnou jarní prázdniny. Je tady fakt krásně. Je, hradby. Je trapný z toho, u koše. Tak pojď trochu dál, pojď. Tam je víc sluníčka, tam jsou děti teda. Ty zloh neviděla. A tak kde máš ten sekáč, Baru? Na nádraží. Ježíš, ale v jakém městě? Město! V městě v Kuřimi. A já nevím, proč furt si pletu Kuřim a Kroměříž. No tak Kroměříž to je jinde. Jo? Já tam mám to kafe. Takže Kuřim, takže kdybyste Kuřim, měli cestu přes Kuřim, a tak všechno Baru... to, co mám na sobě, zaber to. To, co mám na sobě, dnešní outfit, tak... Není to sekáče. Tak ani jedna věc z toho sekáče není. Ale Barče nosí věci ze sekáče samozřejmě. Ne, ale jako musím říct, že tam mám fakt krásný věci. A máš krásný, jenom plus size, levný, nebo máš? A jenom plus size. Mm. Mám od 44 až 64. Takže hubený mají smůl. Ale můžu si to spravit. Můžou si koupit dvě trička, vlastně blbost. Dvě trička bych si museli koupit. Oni si můžou koupit jedno a udělají si z toho dvě trička, tak jsem ano, chtěla říct. Ano, zbytek použiju na podlahu a tak, třeba. Že? No, kreativní, musím být kreativní. Ano. V dnešní době a cykl? Cože? Tak se to neříká? V dnešní době jsem neslyšela, co? A cykl? Ne? Já nevím, co upcykl. To není to slovo? Možná jo, jenom se nedostalo jako do Kuřimi. Jakože upcykluješ, jako cyklus. Jako recykl, jako recycle, jako recyklace. Jo. Já znám jenom zero waste. Zero waste. To je jako bez odpadkový. Jako, taková zima. Hrozná, že? Proč jsem si koupila parkování na 2 hodiny, když je taková zima? Ale to dáme, ještě půjdeme tady. Ale počkej, zaber ten, to je krásný, ten most. To bych ti teďka tak počkej. Tady takhle bych to... Ještě bych můj podbradek to... musím zabrat. Už nebudeš dál. Mě tady šlo zapnout, já jsem tě neposlouchala. Proč to zapínáš už teď? Tak poslouchej. No. Já budu stát tady mezi těma stromama takhle. Ty půjdeš k tomu mostu takhle. Aha. Tam se zastavíš, zamáváš a půjdeš dál rovně. Jo, tak běž. A pro? No, abys měla takový estetický vlog, pustíš tam nějakou, nevím, pustíš tam nějakou hudbu. No. Do pozadí. Aha. Tak počkej, ještě musím udělat takhle jako... Dozadu, ne? Ježiš, to je škoda, že tam jdou zrovna ty lidi. No tam není nic vidět. Chtěla, chodím hnojama. Mimochodem, boty Deichmann.cz, spolupráce nádherný, jarní kolekce nová teďka, doporučuji, pohodlný i na širokou nohu. Jo, na širokou sloní hnátu, nádherný tenisky mají, je tam v téhle té fialové, pak je tam mají ještě v zeleněučké, myslím si, že oranžoučké a růžové. A pak jsou úplně popasné. Já mám zabrášený kožený... Takový nádražácký boty. No, to je ten, to je ta drahá značka, jak se jmenuje? Proč Martens. Jo. Vidíš, jak jsem to poznala? To je prostě víc, že jsem beauty blogerka, protože... No, seš, a ta čepice, kdyby se vás zajímalo, odkud je ta čepice, tak tu si Petě dělala sama. Foxy. Počkej, kde to je? Tady. Jo? Foxy. Ježiš, to je ale fakt hezký. Ukaž, že to jsem si nevšimla toho detailu. No, to je všechno o detailech, Baru.
Ano. Proto jsem si všimla, to vám musím ukázat, jo? Jaký má Barče krásný proužky na těch kalhotech. No. Fakt, to je hezký. Já jsem totiž fotila fotku do toho Deichmannu, víš, jsem dělala aha, fotku. Aha, a to jsou Nike, věděla, že Adidasky? Ne, ale to je Primark a jsou starý asi 15 let. To proto si děláš jsem si jel, srandu. Proto se, to byl ještě Primark v Drážďanech jenom v Drážďanech. Tak ne, takže je neseženu. Přes 10 let už je mám a vypadají furt stejně. Och jo, jo po tomhle mostě jsem šla. Jo, kačenek je tady hodně. Počkej, zabírám, já to totiž držím jako retard. A už to vypnu, jo? Potom třeba ještě něco s Barčou natočíme. Ještě krásný tady. Ona nechtěla natáčet a teď je nezastavitelná. Ale já jsem nechtěla, ne že nechtěla, já tě klidně natáčet budu. Já jenom nechci být na těch záběrech, protože nejsem esteticky krásná. Jsi krásná, prosím tě, jsi sladěná. No, a slazená. Ale ksicht nemám k tomu sladěný. Barča už nám odjela, já se úplně divím, že mě na těch očích něco zůstalo, protože mě strašně slzejí. No, prostě. Já mám to úplně dobrý, ale chci mu ukázat, co jsem dostala. Já jsem říkala, že ty lišky už prostě mi zůstanou, jo, já prostě mám všechno s liškama, ale ty položky jsou fakt pěkný, protože tam i les. A já jsem taky lesní, že to? Chtěla jsem jenom se s váma rozloučit v tomhle vlogu, protože si myslím, že už jsem toho nakecala tady hodně. Myslím si, že to bude nejdelší vlog. A tak se termíny aspoň končí na někoho jiného, než jenom mě. Aspoň vidíte, že se vídám s lidma. Dnes Barča jsme se fakt dlouho neviděli a je vtipný, že onehda mě někdo na tom streamu fakt někdo napsal, jestli jako my dvě ještě něco spolu natočíme, tak jako samozřejmě ty jsme nic nenatočili, ale pro mě to bylo tak jako neplánovaný, že Barča přijela a jsem za to ráda, že jsme zase pokaceli. Dívejte se na ten nos. Port mám rýmu. No, takže já mám zítra a pozítří pracovní víkend, pro vás myslel, že je dva dny. Říkala, že bych se jako taky zítra namalovala do práce. Teď si dám asi natáčením chvilku pauzu, protože to bude prostě teďka pracovní, tak byste viděli to samý. Ale samozřejmě, když se něco takového jako stane, o čem bych mohla vyprávět, tak to zapnu, že jo? No. Tak doufám, že se máte pěkně a tak. No. Já se teďka tady dívám, abych jako zase se rozkecala, jo, jak tady dělám tu kabelku, ještě další verzi. Já vám to jenom na jeho ukážu a pak už teda fakt konec. Teď se mi to tady teda úplně zastínuje, ale vymyslela jsem, že právě chci jako jarní nějaký projekt. Takže jsem vymyslela tady tyhle kytičky, ty jsou fakt skvělý. Takže tam bude v tom videu návod i tady na tuhle kytku, jak se dělá. A můj plán je takový, že ty kytičky budou tady takhle jako rozestavěný, jenom na jedné straně. A právě na téhle kabelce mám tady takový bambulky ve spod. A protože jsme se bavili právě, že jako na ty festiáky, tak a tady ty kabelky by byly fakt vhodný, ale s třásněma třeba. Tady třeba tahle přízem, tak si myslím, že na ty třásně úplně vhodná nebude, protože není taková splývová klapala. Tohle je jako jinačí materiál. Jo, vidíte, že to je taky jako pohyblivý, prostě splývavý. Kdybych jako dělala něco na sebe, tak to přirozeně padá přes to tělo. Ale tohle je takový pevnější, jo? Což jako byl záměr, aby to bylo pevnější, protože mohla bych to třeba udělat jako s větším háčkem, bylo by to volnější, ale já jsem to chtěla pevný. A ještě jsme se bavili o tom, že jako by to byla fakt dobrá ta podšívka vevnitř, no? I s nějakou kapsičkou. Takže ještě zkusím ty varianty. A jsem ráda, že se mi podařilo tam dát aspoň takhle ten zip. To si myslím, že je tak jako dobrý. Jo, že ta kabelka není jenom taková otevřená. A už dost o kabelkách. A určitě se uvidíme zase brzo u nějakého dalšího videa, že to je klasika. Pokud bys mě chtěli podpořit, tak na Hero Hero budu moc ráda. Tam teda bude i ten návod na tu kabelku. Snažím se vymýšlet nějaké další věci, co bych tam mohla dávat, ať jako ty lidi, co půjdou na Hero Hero, ať tam nemají jenom záznamy ze streamu, ale něco ještě navíc, nějakou ještě víc přidanou hodnotu, když už, že jo. Takže uvidíme, co mě ještě tak nějak napadne. Zase tam nechci jako plácat, aby tam něco bylo. Tak abych tam jenom tak jako něco švihla, to jako nechci právě. No, takže pokud mě chcete podpořit, tak můžete takhle. Potom ještě teda tady funguje to tlačítko díky, který je přímo pod videem, jak tam máte jako sdílení.
like a ty tyhle věci, tak tam je takový srdíčko s dolarem a tam můžete dát nějakou libovolnou částku. Takže toto. A nejvíc, čím mi podpoříte, co je úplně nejskvělejší, a to video se dostane i dál jako na YouTube, je lajkování a komentování. Jo? To dělá fakt hodně, takže budu moc ráda, když to začnete dělat, protože ano, je takový jako nepsaný pravidlo, že když to ten člověk říká, tak to ty lidi víc napadá, jo, udělat tu činnost, dát tam like, takže to tady dneska prostě z rozleže řeknu, jo, jinak jako víte, že to tak často neříkám. Takže to je všechno, tak čau.